Elegantní a výkonná powerbanka Epico Laptop PVB s kapacitou 26 800 mAh. Bezdrátovým nabíjením až 10 W se dvěma USB-C a dvěma USB-A výstupy, klasickým DC výstupem pro napájení notebooku, možností dobít vaší vybitou autobaterii a hmotností pouhých 557 gramů. Uvnitř balení se kromě powerbanky v bílém provedení nachází také dobíjecí kabel do auta, kabel USB-C na USB-C, nabíjecí kabel autobaterie s integrovaným DC kabelem a nechybí ani návod k použití. Powerbanka dneska patří k nezbytnému vybavení každého batohu nebo kabelky. Nikdy nevíte, kdy a kde si budete potřebovat dobít třeba telefon. Ovšem, tato půlkilová kráska od Epica jde ještě dál. Umí totiž dobíjet i váš notebook a dokonce i baterku vašeho auta. Ale pojďme pěkně po pořadě. Nejprve je dobré zmínit, že Epico Laptop PVB funguje jako klasická powerbanka. Jen má prostě vyšší kapacitu, 26 800 mAh. Takže když si to spočítáte, váš mobil byste s ní nabili tak 7x. K nabíjení slouží USB-C a USB-A porty. A na šikovném LED displeji můžete sledovat i zbývající kapacitu powerbanky. Nabíjet telefon samozřejmě zvládne každá powerbanka. Tahle vás ale navíc zachrání, když vám v buhví jaké tramtáry klekne baterka v laptopu. V tom případě nemusíte zoufale klepat na vrata zavřené kavárny nebo restaurace, ale prostě vytáhnete Epico, připojíte DC kabel a frčíte dál. Pokud potřebujete změnit výstupní napětí stejnosměrného portu, stiskněte po dobu 2 vteřin zapínací tlačítko a následně krátkým stiskem zvolte požadovanou hodnotu 12, 16, 19 nebo 24 V. A to není všechno. Nejlepší funkci jsem si schoval skoro nakonec a doufám, že ji moc nevyužijete. Jde totiž o nabíjení baterky ve vašem autě. K němu se dostanete, když tlačítko pro zapnutí stisknete při výběru napětí 5x. Ikona 12 V přestane blikat a bude trvale svítit. Pak stačí powerbanku připojit k autobaterii, počkat alespoň 35 minut a pak se pokusit nastartovat. Dokážu si představit, že někde v Alpách na lyžích bych podobnou powerbanku radši měl někde v přihrádce připravenou. Třešničkou na dortu je pak dnes už tak oblíbené bezdrátové nabíjení. To se hodí třeba v práci, kdy se vám nechce furt vyndávat a zandávat kabel do mobilu. Rychlý a praktický.